Fortuna Goalsnu, to je pořad o výjimečných gólech. Objevujeme tady společně krásu, fotbalovou krásu v českém výkonnostním fotbale. Dobrý den a zdravím vás tradičně s Petrem Švancarou. Petře, vítej. Ahoj, dobrý den i ode mě. Už jsi měl covid? Ne, neměl jsem a možná to je jakoby nějaká vzácnost teďka. No je to divný. Je to divný. Myslím si, že mám dobrou imunitu, protože ač nemám love, ač se mi nedaří a mám hlad, jako já mám hlad jakoby pořád, ano. Vlastně to jsem měl i předtím, pořád hlad, tak se snažím být věčně optimistický a pozitivní a to pro je nejlepší lék proti covidu, protože lék ještě vlastně neexistuje. Ano. A sprchuješ se studenou vodou? Nikdy. Nikdy. Ba naopak si přidávám teplejší. Jo, takhle. No. Mm-hmm. Protože když pustíš vodu ve vaně teplejší a čuráš, jakože to čurá, tak ty se můžeš taky vyčurat a ještě teplejší. Tak to mě nenapadlo. No, je to perfektní, je to příjemný hrozně. K našemu tématu. A čurán ti léčí. Aha. Tak přátelé, Goalsnu primárně hledáme ve třetí, čtvrté a páté výkonnostní kategorii našeho fotbalu. To znamená v české a moravskoslezské fotbalové lize v divizích anebo krajských přeborech, protože všechny tyhle zápasy jsou pokryté přímými přenosy TV.com.cz. A dnes jsme tady hlavně proto, abychom vyhlásili vítěze za měsíc září. Takže já bych to vzal, měli jsme tam 4 nominované, takže od toho 4. místa mě to trošku překvapuje, že až na chvostu těch nominovaných je bývalý ligový hráč, střelec několika ligových branek, Tomáš Pilař. Je to o tom, že prostě hlasujou ty lidi. A když se tomu nevěnuješ a neřekneš to do éteru, nemáš třeba tolik silnou sociální síť, tak prostě nevyhraješ. Dneska je to jiná doba, vítězí ti, co jsou na sociálních sítích. Kvalitní a úspěšní a profesionálně dobří, bych řekl. Ano. A umíjou to prostě prodat a pak seš vítěz. Čili ať se Tomáš Pilař třeba spojí s tebou, protože ty tomu rozumíš. Tak, třetí místo Šimon Procházka, druhé místo David Michna a vítězem je... Martin Rejman, FK Neratovice, pomlčka Biškovice. Pojďme se podívat společně na ten vítězný gól. Nikdy jsem ten klub neslyšel. Vítězná branka padla v soutěži Fortuna divize B, utkání FK Neratovice Biškovice, T je Tatran Rakovník, skóre 3-0, ten gól jsme viděli, bylo to hodně rychlý. My už jsme při té nominaci říkali, že všechno to jsou vlastně střely z dálky, některé z přímáku, některé ze hry. Takže jak tobě se líbil tenhle gól? Takový to, myslím si, že tyhle hráči typuju, že Martin bude takovej, se o to často pokouší. A když prostě nevíš, komu, což úplně není pravda, ukážeme si v tužce, a prostě napadne ti, hele, mám prostor, zkusím to, tak to dopadá takhle a je to zasloužený náš vítěz. 3 dny a 3 noci Petr pracoval na tom, aby udělal dokonalý rozbor v elektronické tužce tohoto gólu, takže teď přátelé, je tady tvůj prostor. Jdeme na to, jak to celý vzniklo, protože ta akce měla samozřejmě nějaký vývoj, pochvala samozřejmě jeho defenzivním kamarádům, spoluhráčům. Průnikovka mezi 4 hráče, můžete to vidět, je to strašně důležitý, že dal to ve správný moment. Marťas se otočil, hnedka taková ta myšlenka, to převzetí směrem dopředu je strašně důležitý, že kdyby to třeba narazil zpátky, tak by ten gól nikdy nepadl. Tady můžeme vidět, že Marťas mohl nahrávat právě do zmiňovaného pravého křídla, který já jsem myslel. Ne, rozhodl se prostě pokračovat, napřáhl. A přátelé, takhle to dopadlo, ještě si zbystříme golmana trošku. Je zvláštní takovej nějaký jeho postoj, takhle já přesně trhám jabka, jak on stojí. Každopádně je to nějaký postoj, který on má a vidíte, jak to dopadlo. Krásně to tam zahučelo a prostě je z toho náš gól měsíce. Každopádně Marťasovi pochvala za to, že to zkusil. Ano, a bývá zvykem, že vítěz je vždycky součástí našeho natáčení, tak jsem moc zvědavý, jestli i v téhle těžké době Martin k nám dorazí. Petře, mám pro tebe špatnou zprávu. Martin Rejman nedorazil. Jak si to vysvětluješ? Není tady nikde. Není. Tak buď to neměl peníze na benzín, to je jedna z možností, protože těžká doba, taky jsem měl velký problém, jestli jsem dostal dneska. A nebo je nakažený. A nebo má covida. A nebo prostě se mu nechce a vyřešil to tím, že prostě nám pošle nějaký vzkaz. No tak to nám pošle, ale já ještě předtím řeknu, že on tedy vyhrává kopačky Puma dle jeho vlastního výběru. Dále takovou jako poukázku na sázení od Fortuny v hodnotě 1000 korun a samozřejmě, to je asi nejpodstatnější, pozvánku na celoroční finále, kde se sejdou, nebo měli by se sejít, pokud to doba dovolí, všichni vítězové těch jednotlivých měsíců. A teď už to, co si naznačil, Martinův vzkaz směrem k nám. Tak ahoj všem, vzhledem k tomu, jaká je teďka situace, tak bohužel nemůžeme
natáčet ve studiu, tak posílám aspoň tady ten videovzkaz. Já bych chtěl v první řadě poděkovat tomu, kdo poslal nebo kdo vybral tenhle gól soutěže, protože já jsem to nebyl, já jsem to, se to dozvěděl až později, takže moc díky. Zároveň bych chtěl moc poděkovat všem, kteří mi poslali hlas a kteří mě podpořili. Švancimu by jsem chtěl pogratulovat k jeho životní události. Je vidět, že to na něj má pozitivní vliv, že se mu daří, že mu to tam padá, což je super. Přemýšlím, že bych ho zkusil udělat do divize, ale nevím, nejsem si jistý, jestli by udělal fyzické testy, takže to zatím necháme otevřený a uvidíme v zimě. Jinak k tomu gólu to shrnul víceméně celý správně, že tady u toho člověk nemíří. Prostě to tam padne, nebo to letí na háčko, i rugbyové branky jsou tomu malý, ale to nebyl ten případ. Takže jsem rád, že to tam takhle spadlo. Já si myslím, že se hlavně všichni těší, až Švanci vytáhne nějaký svůj trumf, nějaký highlight, nějakou perličku, kterou pošle taky do soutěže, se kterou bude soutěžit, ale co jsem slyšel, tak už teda hraje B třídu, který se standardně nenatáčejí, takže předpokládám, že má nějakýho VIP kameramana. Jinak, i když jsem po lehčím zranění, tak jsem připravený Brnu pomoc k záchraně, když to vidím, jeden bod, slabota za mě teda, takže kdyby náhodou, tak číslo máte a můžete se ozvat, no, uvidíme. Jinak Petrovi Svěcenýmu bych chtěl poděkovat, že zrovna vybral pro svoji pronostiku Neratovice a já si myslím, že všichni doufají, že se vůně klobá zase bude linout, nejenom v Neratovicích, ale po všech stadionech tady v České republice. Tak jo, takže ještě jednou všem moc děkuju, zdravím všechny kamarády, rodinu, kluky z Neratovic a mějte se hezky a čau. No tak děkujeme a pozor, Martin se nabídnul zbrojovce Brno, že by vůbec pomohl. Nezajímá nás Martin, vůbec ne, nechceme kluky z divize brát vůbec. No, myslím si, že nemají svou kvalitu v divizi, prostě to. Tak viděl jsi to, ne? Jaký dal gól? Viděl, ale prostě zavřeš oči a padne to tam, takže to dáš dva góly za svůj život, takže on už jeden dál a určitě takový v lize by nedal. Tam by mu takový prostor nikdo nedal. Každopádně k němu, co si dovolil říct, že jsem tlustej. Mezi řádkama jako to čtu, že jsem tlustej. Takže bys udělal fyzický test. Kamaráde, můžeme si spolu za Lužánkama dát, kdo vyběhne kotel, schody, kdo bude rychlejší. Já tě vyzývám, aby ses přijel podívat za mnou do Brna, do Lužánek, a kdo vyběhne rychleji schody za Lužánkama. Těch schodů je tam asi třeba 150. No tak pozor, tady už to začíná být ostrý. Ano, tak, ano. Čekám tě v Brně, vole. Ale jinak ti gratuluju, krásný gol, zaslouženě. Puma Frigen, co si dostal? Ano, tak pozor, jestli si Martine viděl Švanciho někdy běhat, já myslím, že takových lidí moc není, tak bych se to nebál, té výzvy. Ne? Co? Zavolej. Ano, ano. A pozor, tak k takovému dílu, kdy tady vždycky oceňujeme vítěze, tak patří zároveň takzvané bonusy. To jsou nejenom góly, ale jsou to různé buď třeba groteskní, anebo výjimečné situace z toho výkonnostního fotbalu. Ty jsi vybral, myslím, že čtyři tam jsou. Čtyři máme, krásně jsem to postříhal, je to výborný. Pojďme na to. Ano. První je, nazval jsem ho Gološ neměl svůj den. Tady můžeme vidět takzvané horké brambor. Záměrně nechci jmenovat, jo? Prostě v těchto bonusech, my jsme rádi, že je posíláte, že je můžeme mít, ale tady je to jasný horký brambor, tady se nic nedá dělat, je jasná Gološova chyba. Druhý jsem nazval krásná tyčka patou přes hlavu, podívejte se na to, to je nádhera. Tohle je nádhera, to mě mrzí, že neskončilo gólem, myslím od té patičky. Takže tady pochvala za tu, podívejte se, efektní patičku. To a to je, pozor, to není leda jaký frajer, to je prostě to Martin Minčev, posila Sparty. To mě nezajímá. V týmu Bčka. Je ze Sparty, ale krásně to trefil. Jo. Třetí jsem nazval Česká ulička. Podívejte se na to, líp už to útočník prostě dostat nemůže. Jo. Podívejte se, ještě Gološ stál, jak třeba stává Kolář ze Slávy, taky se stoupá hodně klajně, aby to dostal, takže Česká ulička vyšla perfektně a přátelé, podívejte se na tuhle holomajzmu, jo. To jsem nazval gól Dominika Jahody, protože má jahody, podívejte se na to. Nejdřív jakýsi centr, jo, dobře, můžeme se bavit vyhraná hlava, bum, ty to nechytneš, ty to odkopneš, jo, tady to zase je a pozor, levou nohou, hrozná strašně, proto říkám jahody, to je strašná halus. Jestli se bavíme o tom, že Martin z dálky trefil krásně. Čím to trefil? Podle mě to byl nějaký chránič, možná to bylo jazykem kopačky.
Každopádně gól nakonec nádherný, ale co si budeme vykládat, byly to prostě jahody a štěstí, všechno dohromady. Dominik Jahoda. Děkujeme nádhera, za ty bonusy. Nádhera. Skvělý, takhle, když se to dá postříhat, myslím, že to odlehčí právě tuhle situaci, kterou máme. Ano, já jsem rád za ten dnešní díl, protože kdo ví, kdy budeme natáčet další soutěže. Jasně. Jsou přerušené, tak musíme si počkat, ale samozřejmě jsme připraveni. Jo? Jsme připraveni, na telefonu seš. Jsou nachystané. Ano. Tak teď už snad jenom jako závěr. To je jo? Tvoje pranostika. Mám tady jakou básničku. Jo? Musím to možná občas i číst, protože je poměrně dlouhá. Jasně. Jo? Tak pojďme na to. Přátelé, ať je září nebo říjen, gól snů není opomíjen. Žádný gól není bezcenný, říká Petr Svěcený. Šikulu či Jantara ocení Petr Švancara. Perfektní. Musím říct, že výborný. A pozor, tentokrát mám i já v suvku. Borci, nehrajete na nulu. Pozdravujte Romana Primulu. Tak to je dobrý. Děkuju. Trošku i ostrý. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.